Co to sakra je? Golden Čechyše Hende. Zlaté české ručičky, co neukradneš, to nemáš. Mně se líbí ta fráze kápli božskou, nebo se na to přišli. Tak nějak trošku zapomněl, že to není jeho píseň, že je to ukradená píseň někdy z Itálie. Co my jsme tady za národ? Že se inspiroval do písničkou tak, že vlastně zní úplně stejně. Jak si to dovoluješ takhle zprznit mou úžasnou píseň? To už je nějaká krádež. Od toho našeho není. Jenom ta česká závist. Zaspíváš jenom nějaký jako šalalí do pěkné hudby a je to. To, jak se nám tady generace Z a Alfa směje za hudbu, tak tady to máte vysmradit, protože vy posloucháte to stejně ještě zmršenou verzi, takže nesorte mě. Zpívá Karel Gott. Nastav. Marcela enters the chat. Ano. Všechna práva vyhrazená. Čau a vítejte u dalšího podcastu 3 deci. Moje jméno je David Malý a mám tady Anu i Marci. Čau. Hello. Ahoj. A v dnešním díle malinko navážeme na ten poslední o Guilty Pleasure. Možná tohle bude anti-Guilty Pleasure. Budeme se bavit o českých nebo československých předělávkách, český remakey, které byly převážně teda v Československu. Česká předělávka s českými texty nějakých zahraničních hitů. Když jsi řekl, že to bude anti-guilty pleasure, takže pro tebe to bude pleasure? Jenom čisté? Nevím. Mě to myslí úplně. Já myslím, že mě se to nemyslím vůbec tam to slovo pleasure. Mně se to tam líbilo právě. No, možná něco z toho pleasure bude. Já si myslím, do že. jisté míry. Můžeme to ostartovat otázkou. Mě vždycky překvapovalo, nebo já jsem si vždycky říkal, že těch coverů nebo těch remakeů, jak to můžete říkat, bylo tak strašně moc. Mě napadlo, jak je možné, že jim to prošlo, nebo jak to vlastně fungovalo, jak to vlastně dělali. Protože to se bavíme třeba o nějakých 60. až 80. i pozdějších letech, ale převážně teda 60, 70, 80. A to jsou hity zahraničních kapel, včetně velkých kapel. A vůbec jak se tomu dostávali ti čeští interpreti a textaři. Potom otázka, proč to bylo u nás tak běžné, tam je odpověď taková jednoduchá docela, ale můžeme to rozvést. Myslím si, že tu otázku vlastně, jak je to možné, jak to fungovalo, jsme si v nějaké době asi kladli všichni, nebo mě to vždycky fascinovalo, jak je možné, že u nás bylo tolik cover verzí, jak se to řešilo třeba s autorskými právy. Mám pocit, že se to moc neřešilo, ale dohledala jsem nějaký článek s bývalým zaměstnancem Suprafonu, který uvedl, že údajně ten Suprafon měl síť svých zahraničních partnerů a vykupoval všechna práva v údajně 99 případech, čemuž se mi teda jako nechce úplně moc věřit. Je to takhle z ofiko zdroje, nechci to úplně rozporovat. Zaujalo mě to, ale nevím, jestli se to opravdu dělo v takovém velkém množství jako případů. Co mě jako taky zaujalo je, že vlastně po roce 89 oni se snažili udělat reedice nějakých starších alb a to už museli vlastně o ty práva znovu požádat a ke spoustě skladeb už ty práva, jestli je získali tenkrát, nevědělo se, co z toho vlastně vznikne, tak už ty práva vlastně znovu nedostali a některé písničky třeba od Beatles, od Lou Reeda nebo Paula Simona dostali vlastně rezolutní ne a už neměli právo je vlastně šířit znova dál v podobě té cover verze. Takže já nevím, myslíte si, že to bylo opravdu 99% případů? Řekněme si to na rovinu. Já jsem taky našel nějaké informace, že některé ty písničky byly do nějaké míry licencované, že měli vyloženě přes nějaký zahraniční organizace nějaký práva a věřím tomu, že nějaké věci legální byly, ale 99% to bych se hodně divil, možná třeba jenom 99% nějakého trhu, protože nevěřím tomu, že by kvůli každé písnice volali do Ameriky, jestli to můžou udělat. Možná měli nějakou část vlastně třeba schválenou a pak už se to neřešilo. Já si myslím, že většina interpretů, kdyby zjistila pak vlastně ty překlady a většinou se ty překlady jako nedodržoval se původní nebo nějaké znění té písně, ale překládalo se to foneticky, aby to vlastně jako dávalo, sedělo do hudby. Takže myslím si, že kdyby pak interpreti zjistili, co z jejich drahocenného díla vzniklo, tak by ten souhlas vůbec nedali. Co mě ale zaujalo taky je, že za komunistů vlastně nevadilo, že se dělají covery amerických interpretů, vlastně západáckých a že to režim vlastně úplně moc jako neřešil. To mně přijde vlastně zvláštní. On to neřešil asi z toho hlediska, odkud to pochází a jaká originální věc je, ale tam bylo hlídaný spíš obsah té písničky textově. To znamená, že ten text musel být schválený a musel být nějakým způsobem korektní, aby to vůbec prošlo do rádií nebo aby se to mohlo tady vydat.
A právě proto vlastně ty texty, co vznikaly, tak jak se říká, to bylo vyloženě fonetický, že to tam muselo frázování sedět, aby to do té melodie se hodilo, aby to bylo zpívatelné stejně, ale kolikrát ty písničky jsou úplně o něčem jiným, že to je vyloženě jenom nějaká česká slátanina a s originálním významem to má vůbec nic společného. A to máš pravdu vlastně, protože věřím tomu, že textařů jsme tady měli velkou hromadu od 60. let v divadle Semafor, Schlitter, Suchý a podobně, ale vytvářeli by asi texty, které se úplně jako režimu nelíbily, a když jsem se na to dívala nebo dohledávala jsem si nějaký kvóty, tak v československém rozhlasu měli nařízení, že vlastně polovina hudby ve vysílání musí být českých interpretů, 25 ze zemí socialistického tábora a 25 ze západu, ale ze západu řekněme si hlavně třeba Francie, Itálie. A domácí produkce jako takové bylo málo, která by splňovala nějaký tady přísný, nebo prošla tím přísným sítem, a tak bylo potřeba to vlastně jako něčím zaplácnout a na to se ty covery asi hodily vlastně nejlíp. No, když říkáš 50% český, tak to myslíš i ty covery, že jo? Takže No, že vlastně jakoby samotná naše tvorba na to nestačila, která by prošla vlastně ideologickým sítem a která by byla vlastně vhodná a nedotýkala se vlastně žádných jako témat, který běžně jako lidi chcou řešit a o kterých se jako nesmí mluvit, tak vlastně proto se hodily ty covery, kde zaspíváš jenom nějaký jako šalalí do pěkné hudby a je to. tím, že nebyl přístup volný k té muzice, tak to bylo všechno pašovaný, takže to bylo vlastně nelegálně přivezený, ať už pašovaný desky z NDR nebo z nějaký Jugoslávie nebo Bůh ví odkud. Četl jsem zajímavý článek nebo rozhovor, že když lidi byli někde na hranicích, tak chytali rádia zahraniční, západní a Rádio Luxemburg bylo velice zásadní a známý. To jsem teda neslyšel, ale že hodně zdrojů, co jsem našel, to zmiňovali. Přesně tak, taky jsem to našla v hodně diskuzích, že to tam lidi měli takový jako utajený poklad, slyšela jsem to nebo četla jsem to poprvé. Že snad měli stanici nebo rádiový vysílání v Německu někde a chytali to fakt pohraničí. To byl jeden zdroj a potom samozřejmě půjčování těch desek a vlastně nahrávání kazet, kde si to lidi poslouchali a ať už mluvili anglicky nebo jakýmkoliv jazykem, který tam zrovna byl, tak si to poslechli a ty texty vznikaly podle toho, jak to zní. Protože hodně, jak jsi říkala taky, že hodně těch coverů vycházelo i z Itálie, Francie, hodně polských, dokonce i ruských tam hodně jsem našel a maďarských a podobně. A takže to nebylo vyloženě jenom o tom, jestli mluví anglicky nebo ne, nevím, myslím, že ta angličtina asi nebyla zas tak rozšířená tehdy. Těch jazyků se tam objevilo spoustu a samozřejmě nikdo nebyl jako překladatel, tady by to nějak překládal, že jo, takže prostě poslechneš si italský šláger a uděláš z toho písničkou o lásce a... Tak, no a tohle byl přímý důsledek toho tehdejšího režimu, že tím, že ten dosah nebo ten přístup té hudby byl omezený, tak samozřejmě se to lidi půjčovali a lidi to chtěli, to západní moderní hudbu, protože jednak toho bylo tady u nás našeho málo a jednak lidi viděli, že muzika existuje jinde. A ten režim to neřešil za tolik ku podivu, že opravdu řešil jenom ten text a to znění, aby to bylo v pořádku. Udělat písničku z hotové písničky je jednodušší, než si udělat vlastní písničku. Že udělat český text není zas tak těžký. Myslím si, že když se podíváme na tu úroveň těch textů, to by zvládl každý školák. Právě, že jsme tady měli spoustu jako skvělých interpretů, ale ti se nehodili prostě režimu do krámu. No vzhledem k tomu, jak si vezmeme, jak ten celý aparát fungoval, tak taky těžko říct, u kolika procent té tvorby věděli, že to vůbec pochází z toho zahraničí. Přece jenom jako ty možnosti zjišťování byly omezený. A holt řekl, jo, to zní dobře, nic tam není protistátního nebo nějakého pobuřujícího. A jestli už to pochází odsud nebo odsud, to si myslím, že jim bylo víceméně jedno. Já jsem se snažila dohledat nějaký fakt jako oficiální, neoficiální statistiky reálně kolik, protože vyjádření od pána ze Suprafonu je sice fajn, ale nechce se mi to věřit a jestli je tam nějaký jako poměr, nakolik opravdu ty písničky byly, řekněme si to, kradený prostě nebo upravený. V té době se zatloukalo úplně všechno, že pochybuju, že režim řešil tady nějaké jako statistiky ohledně tohoto a pokud ano, tak stejně nebudou pravý. Ne, jakoby od nich ne, ale že třeba jestli nějaký tady hudební nadšenec nebo hudební kritik jako se tím třeba nezaobíral a bylo by zajímavý to vlastně vysledovat, jak se to řešilo, respektive neřešilo. No, další věci si ti to teďka člověk přizná, že jo. A hlavně po jaké době ten autor se může přihlásit a třeba v 90. hele, před 30 lety jste použili, mě by zajímalo, jak to v tom hudebním právu funguje, jako může se ozvat, ale tady prostě Kája mi upravil písničku, viděl na to těžký hrachy a mně se to prostě nelíbí, chci nějakou náhradu, ale nikdy jsem o takové vlastně větší kauze ani neslyšela. Taky ne.
Já mám pocit, že to je 50 let, že po 50 letech, co ta písnička originální původně vyjde, že to přestává být chráněný, pokud si ten autor to nějak neohlídá. Ale to nechci úplně kecat, ale nějaké takový číslo jsem zaregistroval kdysi a tak mě to utkvělo v hlavě. Ono se to dělá do teďka, že jo? A tam už samozřejmě ty licence existují, protože předtím ta doba byla jiná a neexistovala OSA, neexistovalo licenční právo, autorský právo, takže si to každý mohl půjčovat a ten interpret originální, kdy byl z Itálie, z Ameriky, ze Švédska, tak neměl tušení, že v Československu tady někdo udělal nějaký remake. Pokud se to někdo dozvěděli, tak buď tak tím mávli rukou, anebo... Možná díky bohu tady žaloba za poškození dobrýho vkusu a jména. Kolikrát ani ten autor nebyl uvedený na těch deskách, že to byl jméno textaře, jméno českého zpěváka, zpěvačky, ale že to nějaká ABBA napsala ve Švédsku, to jako nikdo nevěděl, že jo. Já si myslím, že pro spoustu lidí pak byl šok vlastně zjistit, že tady oblíbená písnička vlastně není jako od toho interpreta, ale že to má někde nějaký jako základ. A přišlo mi takové zajímavé, že vlastně hodně se to děje i v country hudbě, kde ty písničky vlastně jako zlidověly a tak je nějak jako spousta lidí považuje za naše, ale vlastně neví, že to má nějaký jako základ někde v Americe a že ten původní autor vlastně není od nás. A je pak zajímavé vidět i tu reakci z té druhé strany, protože třeba měli jsme takovou mezinárodní svatbu, Američani a Češi. A právě jsme jim pouštěli Vedně dál, co to má, kterou samozřejmě jako country road. Ano. A byli strašně překvapeni, protože samozřejmě češtině nerozumí. Teď začala hrát hudba píseň, kterou oni znají, ale najednou tam byla prostě nějaká hatmatilka a ty strašně zmatený výrazy byla jako, co to sakra je? Takže jsme jim to pak vysvětlovali a byla Písnička je naša! Přesně tak, jako, přesně tak. A všichni si rozuměli, byli spokojení. Maminka tam běhala v šatech americké vlajky. No to skvělý. No a to je zrovna jedna z těch písniček, která je dobrá, citovaná správně. Jo, to je ano. Ale já věřím tomu, že takových lidí je spoustu, že vůbec netuší, tady ty velký fláky jsou originálně vůbec úplně někde jinde. Od Zagorky, od těch Machálkových a podobných, který zpívali tady ty popové hity, tak věřím tomu, že spoustu lidí do teďka neví, že to není český. Eva Farna. Dokonce i my jsme zjistili, že to není. Já jsem to nestačila, já jsem to jenom teda prolítla, já se pak k tomu vrátím, tak že Dave tady udělal objev. Takže klidně si to, já vlastně nevím, jaký je tam ten background, takže klidně naše milovaná Evička. No, já jsem se díval na nějaké seznamy těch písniček a je to fakt od 50. let až vlastně do dneška, že samozřejmě největší ten boom byl za Československa a po revoluci už to bylo výrazně míň a pravděpodobně výrazně jinak řešený, ale našel jsem, že i Eva Farna, Měl jsi mě vůbec rád, hitovka, taky není originál od ní, nebo od jejího týmu, dejme tomu, ale že původní písnička se jmenovala Teenage Superstar a vyšla asi o 2 nebo 3 roky dřív v Německu. Aha, já jsem čekala nějakou jako polskou verzi. Šok. To je opravdu šok. No, takže, a to bylo rok 2006. A tak tam se pokládám, že tam se ty práva řeší. Jasně, jo, jakoby to, ale netušili jsme to. No, takže jako já si myslím, že do dneška člověk, když toho zabrušuješ, tak zjistíš spoustu zajímavých věcí, že spoustu těch písniček, které znáš nebo ani neznáš, tak jsou půjčený. Ale myslím, že k těm špekům se pak určitě ještě dostaneme, těm obzvláště vypečeným. Z toho ani Bruce Lee nevybruslí. Wow. Smějeme se s dívkou bleskou. Ne. Ty vole. Tak to je dobrý callback. Takovou urážku jsem dlouho nezažila. Tak já se jdu oblíct. Co mi přišlo zajímavý je, že když teda potom kápli božskou, nebo se to nějak zjistilo, že ta písnička je originál od někoho jiného, že to je jenom český text. Mně se líbí ta fráze kápli božskou, nebo se na to přišli. To se mi líbí. Tak oni to brali jako inspiraci.
že když si to poslechneš, tak jo, třeba tím, že to fakt někdy odposlouchaný podle sluchu, že třeba jako tónina je níž, nebo že to zní malinko jinak, ale samozřejmě melodie a celá písnička je stejná. A potom ten český text, že se inspiroval do písničkou tak, že vlastně zní úplně stejně. Což je docela zabavný. No. Tím, že vlastně uděláš český text, tak nevzniká nová písnička, že? Je to remake, nebo je to nějaká, ani ne reedice, to je prostě adaptace, no. Že to není jenom jako jazyková adaptace té originální písničky, ale je to prostě nová písnička, nebo aspoň oni to tak propagovali, že to je jejich písnička. A potom ti textaři vlastně, kteří to dělali běžně zleva zprava, že toho udělali spoustu za tu svou kariéru, tak to potom nadhodili českým zpěvákům a zpěvačkám a ti potom veselé šláli do televize, do rádií a všude byly jenom, když se podíváš na nějaký ty Silvestry znovou a takový světamicky. Autor, textař, zpívá Karel Gott. Jo, žádnej, že by to bylo píseň napsaná od toho a toho. Jasně. V dnešní době už jako i ta inspirace nějakým songem už vás dostane vlastně před soud a jsme z toho tak nějak jako vybruslili poměrně dobře. Tak ono se tam řešili nějaký práva, předpokládám, že třeba zpětně, když se na to došlo, jsou songy, které jsou registrované, respektive které potom získali nějaký souhlasy. Já jsem našla jenom takovou jako informaci, která mě zaujala, že Lucie Bílá, už to bylo samozřejmě v pozdějších jako letech, chtěla mít v roce 2009 na svém albu píseň Wild World od britského hudebníka Cat Stevense a muzikant to nejenom, že zakázal, ale žádal písemný potvrzení, že natočená česká verze nebude nikdy zveřejněná a vydaná, takže očividně už se o nás někteří vymákli, co my jsme tady za národ a nechtěl to povolit. Takže... Jo, to je zajímavé. Já věřím tomu, že spousta těch lidí, kort právě těch country bluesových interpretů, se to teda bralo hodně, tak věřím tomu, že se to potom už hlídali nebo měli nějaký tým, nebo že už to bylo tak nějak víceméně obecně známý, že tady ten sovětský blok, že tam se to děje, že věřím tomu, že tady v nějakých balkánských zemích je to úplně stejný. Ale paradoxně jakoby Slováci to neměli tolik jak my. Ne, Když jakoby srovnání československý vlastně trh, tak Slováci si spíš jakoby jeli svoje a využívali to víc Češi. To mi přišlo taky jako zvláštní. se to nedá poslouchat. Nedá, ale tak... Krásný názor. Prepačte, bratře. Sorry, vole, sklíčka. Sklíčka, to se prostě nedá poslouchat. Ale tak je to původní. No však ano. Doufám teda. Já si myslím, že jo. To Říkám, asi jo. že jo, že jako měli, ale tak to jde poznat, že to byla jejich. Ty si radši ten sranec napíšou sami, než aby ho ukradli. Vyleštěné hovno, stále hovno. Tak, to jsme se trošku odbočili, ale posunuli se dál k něčemu jako slušnějšímu. No, jak jsi říkal, že těch právních kauz jsem fakt nezaregistrovala moc, ono je možné, že to bylo fakt v těch 20. letech, kde se to po té revoluci tak nějak začalo řešit. OSA vznikla v roce 96, pokud se nepletu. Takže poměrně pozdě po... Že to někdo prostě zpětně, to mně přijde jako si mával moc rukou. práce, Jako... navíc těžko to prokázat, nedělalo by se nic jiného, než by se soudili lidi a takhle. I tak jsou to věci, které jsou strašně zdlouhavý a těžko prokazatelný, takže Jo, asi já si jako myslím, hypoteticky by to šlo, ale... Já si myslím, že ten benefit toho, kdyby se to podařilo, tak je tak minimální, že se na to asi většina lidí vykašlala, protože si tady to mělo pár prodejů v Československu, tak protože po revoluci nebo po roce 2007 k tomu to asi nikdo moc nekupoval, že jo, protože to už jako... Už nebyl úplně důvod, ale... Už jsme konečně měli i normální hudbu. Ono to vzniklo za účelem toho, aby se s tím přestalo a ten postih zpětný asi nebyl úplně ten prim. Konec konců to Československo v té době prostě malá zemička, která víceméně nikoho nezajímala. Ty prodeje oproti, že by to kradlo prodeje Beatles nebo ostatním, nebo ABBA, stejně si ty lidi koupili ty originály, až to potom šlo, zvlášť když potom to šlo. Jo, takže jasně, kdyby v tom hráli roli větší peníze, tak by to bylo asi jiný. Tady... Že ten uniklý zisk tam asi není úplně takovej. Jo, je fakt, že to bylo vyloženě jenom tady u nás, že se to nešířilo někam do zahraničí, že z toho nebyl nějaký globální hit, že jo, z té předávky. Že to fakt bylo tady prostě na tom malém rybníčku a se to nikam moc nedostalo, takže asi věřím tomu, že by to bylo až moc práce a stalo by to hodně peněz, nějaký právní tahanice a ten výsledek by asi nebyl úplně zásadní. Navíc to bylo schovaný za oponou, tou železnou, že? Takže... Ano. Takže prostě nebylo to vidět ani z jedné strany a tímto pádem si myslím, že to bylo vyřešený, no.
Ale nějaké jako právní kauzičky jsme tady měli i jako Určitě. u nás. Já vím, že ty jsi tam, Mars, něco měla poznamenáno, takže můžeš zmínit, jaký vlastně právní pře byly ohledně hudby tady u nás. No, já jsem si vzpomněla na jednu kauzu, která vlastně ironicky byla o coveru mezi českýma interpretama. Jedná se o právní spor mezi Kalouskem a Helešicem ze Support Lesbians ohledně písničky Chudím ulicí. Verze Support Lesbians se jmenovala In the Yard a tam se ten proces táhnul docela dlouho a po velmi dlouhé době teda nakonec Helešic ten spor prohrál a musel Kalouskovi zaplatit 200 000 jako kdyby na újmě. A kdo byl původně autor, víš? Kalousek byl Kalousek, původně, jo. ano. A Helešic právě využil, a zní to opravdu stejně, a vím, že nějaká anglická kapela snad měla písničku, která připomínala velmi tady tuhle písničku, se kterou se Kalousek taky soudil, nemohla jsem bohužel dohledat jméno. Tam si myslím, že to bylo odročené. Nějaký mimosoudní. Že to vyšumělo Jo, po možná případě nějaký vyrovnání. mimosoudní vyrovnání. Ale takže vlastně jako zajímavý, že i takhle mezi našincema se tohle řešilo. Myslím si, že obě dvě písničky jsou povedený a samozřejmě ta podoba tam je velmi slyšet, takže jako posuďte sami, zkuste si poslechnout, myslím si, že se všichni shodneme. No a potom jsem si vzpomněla na, dejme tomu, nedávnou situaci, která pro mě byla spíš taková úsměvná, a to bylo, když v době koronavirusu přespíval Xindl X písničku Kolu pijeme kolu a přetextoval ji jenom na facebookové stránce na text ohledně roušek, jmenovalo se to Roušky. To mě úplně uniklo teda, přiznám se. Roušky, šijeme roušky, nebo něco takového tam bylo. No a milý zasloužilý umělec Michal David se strašně začal rozčilovat, jak to, že si dovoluje ukrást jeho dílo, a takhle ho zmršil. A tak nějak trošku zapomněl, že to není jeho píseň, že je to ukradená píseň někde z Itálie, což jsem četla, že teda má souhlas a pravděpodobně teda nějaký ty tantiemy odvádí, ale jako soudit se o něco, co jsem sám jako to, tak přesně to je... tak. Ta deziluze, když si žijete trošku jiným světě, je pravda, už je to hodně dávno, tak chlapec prostě už si to přivlastnil a žije v nějakém sebeklamu. Nicméně bylo to fakt vtipný, že jako, jak si to dovoluješ takhle zprznit mou úžasnou píseň, která je hrozná. Jo, to je srážkovina, sorry. Ale kolu pijeme kolu výborně. A teď Textařský pík na prsty. Absolutní rým. Ano. jako, no, tak zbal si svoje klávesičky a pokračuj dál asi, no. No tak to bylo taky taková zajímavá a myslím, že se jenom jako nějak dohádali, vlastně se to snad ani neřešilo soudně, nebo to nějak vyšumělo, ale tohle byla docela vtipná kauza, no. Hlavně pokud on to dal jenom jako na Facebook jako aktuální vtípek, neměl to ani jako single, tak to mně přijde single. Neměl to ani jako single, tak mně to přijde jako zbytečná bouře ve sklenici vody, ale... No, jako nevím, možná to měl na YouTube, kde tam asi pravděpodobně z těch zhlídnutí něco málo je, ale na Spotify nebo takhle z nějakých platformách jsem to nezaregistroval a šlo vidět, že jde vyloženě jak kdyby o satiru a o nějaký vyjádření k té situaci, která se děje, protože my tady prodáváme do Číny roušky, které potom kupujeme zpátky za trojnásobek ceny a pak je tady šijeme sami, tak samozřejmě, že se k tomu chtěl nějak vyjádřit a navíc Xindl, on má vždycky takový jako rýpavý texty a vznikl, jak říkáš, vznikl prostě z komára velbloud a bylo to, hlava mi to nebrala, no. Je absurdní, že si tady lidi kradou písničky mezi sebou, které jsou ukradený od někať jinak a ještě se o to hádají. Zloděj křičí zloděj. Já kdyby to ukradl a dal to na nějaký album, tak neřeknu, ale to šlo vidět, že to fakt jako prostě recese a... No, vlastně to dneska máš pořád, že na Instagramech, na TikTokách běží nějaký přetextovaný věci úplně běžně, že? No, nebo mňaukací verze tady Billie Eilish, že jo. No což. Mňukací díl bude mít příště. Jo. Ne. Mau. Je zálfně. Takže teď jsou ty šmoulové, říkáš, jo? Cover jako takový dneska vnímáme úplně jinak, že jo. Dneska, když uděláš cover nějaký písničky, tak je to předělávka toho songu se stejnou melodií, se stejným textem, ale třeba v tvým žánru nebo v nějakým úplně jiným provedení. A je to, troufám si říct, ve většině případů nějaký jako vzdání pocty té kapele nebo tomu songu, že to není vyloženě s tím, aby ses přiživil, ačkoliv ti to pomůže třeba na YouTube nebo tak. Ale tady ty český remakey jako takový po revoluci v těch 90kách a nulkách a později případně už nevymizeli úplně, ale už jí bylo výrazně míň, protože už se to trošku začalo řešit a už to lidi
asi tolik nechtěli, protože měli možnost, asi ne úplně jednoduchou, ale šlo to najít si nějaký originál nebo zjistit si, co to vlastně za písničku je a nepotřebovali tady český úho. Hezky řečeno. Pořád ale vznikaly v úzovkách inspirované skladby, které byly stejný jako originál. Ale už u nás začaly hrát rádia, začalo MTV a potom samozřejmě internet a všechno šlo úplně jiným směrem. Ale byly případy, kdy lidi pořád tady se tomuhle věnovali. Jedním z nich je třeba Lou Fananek Hagen, který byl velice aktivní tady v tomhle. Už jsme tady zase. A to nejen pro svou kapelu Tři sestry. Marcela enters the chat. Ano. A mají vlastně 3 sestry? Já ani nevím. Jo, jako využívali. Já jako neznám 3 sestry natolik, abych mohla říct. Využívali je poměrně hojně, to jsem se tak nějak díval velice zběžně, tak snad skoro 50 písniček, Fakt? což je, no, 5 To já alb, jsem úplně jako, nebo 4 alba. no, nepoznamenaná. Ale teda, co dělal hlavně, nebo na čem se podepsal nejvíc, jsou Šmolové! Takže Ano. se tady vracíme opět. Kruh se uzavírá. Ano, tak většina už z nás pravděpodobně ví minimálně z našich předchozích dílů, že Lou Fananek Hagen psal texty pro šmouly a já za mě si myslím, že ty texty jsou naprosto skvělý. Je to navíc takový pěkný základní kámen pro děcka s tou světovou hudbou, byť samozřejmě jako kvalitní, je to všechno přes autotune a tak dál, ale je to takový jako pěkný otevření dveří do té hudební sféry a ty texty psal prostě skvěle a zajímavě a doteď mě to baví. Já si myslím, že každý, ne, že bych to poslouchala aktivně a pořád, ale tak občas si člověk něco zabrouká, že jo, když fouká vítr, duje vítr, Nebo zapískám. tak je to moc pěkný, no. Co k tomu máme ještě víc říct, jo? Prostě šmoulové for the win. Live. No nicméně, jak jsi říkal, že teď už ty covery moc nejsou, nebo respektive po tom miléniu ty covery už nebyly tolik, tak souhlasím. Pokud byly, tak většinou spíš právě ty tributes, nebo že jsi to přetransponoval do toho svého žánru, což samozřejmě ti dá nějaký spotlight a trošku ti pomůže se vyhrabat na to světlo a ukáže to na tebe, že se k těm posluchačům třeba dostaneš jednodušeji, po případě je líp zaujmeš. No ale poslední dobou mně přijde, že se to hodně vrací. A ani bych neřekla možná tak covery, jako spíš nějaký mixy. Já si myslím, že hlavně jako 90ky a nulky byly jako takový, nebo pro mě charakteristický tím, že se vzala jakoby část textu, do toho se dalo nějaký taneční tuc a teda máme novou písničku a v rádích to bylo pro mě nepochopitelně jako strašně populární. A Mně myslím, přijde, že jsme v tom teď zase a No, je to no. hrozný. Já neposlouchám rádio, ale když jsem třeba na tréninku, tak tam rádio hraje a to, jak moc se teďkom všechno recykluje, je až pro mě trošku jako strašidelný, protože... Já jsem jako tím trošku ztratila jakoby přehled, protože rádio už fakt jako neposlouchám, nebo už ani jako nejezdím autem s někým, kdo třeba poslouchá rádio nebo tak. Takže fakt jsem myslela, že tohle už poměrně jako skončilo, ale naopak. zase jakoby vím, že díky TikToku tak spousta mladých vlastně objevuje. No, mně přijde, že čím dál tím víc vzniká jako nových a nových tedy mixů, ať už je to do rapu, ať už je to právě do nějakých tucaček, disco-filních záležitostí, tak opravdu mi přijde, že je to každý druhý song, co my jsme jako děcka poslouchali, takže to, jak se nám tady generace Z a Alfa směje za hudbu, tak tady to máte vysmradit, protože vy posloucháte to stejný ještě zmršenou verzi, takže nesorte mě. Ne, ale je to fakt jako šílený a vlastně včera mě to přišlo zrovna úsměvný, protože jsem jela šalinou a seděl tam se mnou nějaký 9letý dítě a zpíval si prostě Ozony, Numa Numa je. Ach, můj A bože, říkám, to jsem myslela, že bude to bych- navždy propadliště dějin. hlavně já bych nečekala, že tohle uslyším tady o 2 dekády později zpívat. No, Takže teď předpokládáme nějaký jako cover, který hrozně letí. Jako, podobně. Asi já jsem slyšela, že hodně těch písniček, jakoby těch starých původních, jako vzkřísil TikTok, že tam jako, Jo. že naraz je třeba obrovský boom zájem o nějakou starou písničku díky TikToku, díky nějakému jakoby taneční challenge nebo něco, ale že zároveň i vlastně tam tu Performer. popularitu dostávají i vlastně tady to ty nový tucky. Přesně A tak. když se jakoby takhle vyhrábne něco starého, ty děcka na to přijdou, strašně se jim to líbí a vlastně ten interpret je znova hrozně populární, na Spotify teď má neuvěřitelný čísla, tak je to super, ale spíš už to budou asi tady to ty různé verze Tak. a ty upravený disco A nebo popkulturní reference, teďkom hrozně letí
nový seriál Heated Rivalry, který jsem samozřejmě taky viděla. A je tam cover verze vlastně od Tattoo, All the Things She Said. A to je dobře zmixovaný, to mě i baví, ale je to taky tedy přes 20 let starý a najednou to vyplavilo zase zpátky na povrch, protože se to promítlo ve filmu ještě v takové dobré scéně, takže lidi to samozřejmě zaujímalo. Stejný Stranger Things, že jo, Should I Stay or Should I Go, i když tam to nebyly cover verze, dobře, ale taky ta hudba najednou vypluje na povrch a pak to právě k těm cover verzím trošku láká například, protože ten fame tam je a samozřejmě některý interpreti samozřejmě zcela oprávněně a chytře chtějí využít toho cloudu a prostě to tam napálí, no. A samozřejmě člověk musí brát v potaz, že ta hudba, byť je nevyčerpatelná, tak přece je to jenom omezený a spoustu věcí vždycky si řekneme, jo, to zní něco jako toto, něco jako toto. Ale je to takový strašidelný, no, když tady slyšíte za 1 hodinu na rádiu 10 písniček předělaných a vlastně žádný originál. Je to takový jako smutný trošku. Jo, tak ať to zní podobně, ať to má nějakou inspiraci, opravdu inspiraci, že si něco posloucháš a uděláš to s podobným zvukem nebo se snažíš dělat nějakou podobnou muziku. Inspirace je v pořádku, ale když to uděláš úplně stejně a vyloženě to vykradneš, to je úplně něco jiného, že? Když se můžeme vrátit k těm českým remakeům a nějak to uzavřít, můžeme si tady vyjmenovat pár jmen třeba a zajímavostí, kdo byl jeden z těch rekordmanů, kteří tam toho dělali hodně, textařů a zpěváček, kteří tady v tomhle frčeli. A asi nejvíc, možná to není úplně největší rekordman, ale pan Zdeněk Borobec přetextoval skoro 500 skladeb. A to už je docela jako fofr. To už je nějaká krádež. To je třeba v letech 70 a 90, kdy fakt za těch 20 let nebo 30 let udělal fakt 500 písniček a naházel tady všem těm možným interpretům. A to on samozřejmě není jediný, protože, jak jsi zmiňovala, začal s tím, nebo jeden z těch lidí, kteří začínali v 50. letech, byl Suchý Šlitr a spoustu dalších lidí. Potom v 60. letech třeba Eduard Krčmar, Zdeněk Rytíř nebo Vladimír Poštůlka, Jiří Grossman, František Ringočech, třeba v 70. letech Pavel Žák a v 90. letech pokračoval právě ten Hanánek Fagen. Hanánek Fagen. Já bych určitě změnila ikonické manželské duo Soukupových, který taky hodně textovali, hlavně pro Lucii Bílou. A chci jenom připomenout, že recept na kulajdu bude Forever in Our Hearts. To je tak ikonický moment, je to přetextovaná píseň Haleluja právě, ke kterým nám řekneš ještě víc. A ta krásná zbožná píseň, tklivá, emotivní. No a paní Soukupová tam narvala, tak aby to sedělo nějak do té hudby a huby, tak je tam část, je to jako recept na kulajdu. Proč? A to neznáš? Ne. To je ikonický. Já jakoby teď si nespomenu, možná jsem to slyšela, ale rozhodně si to budu muset v nejbližších asi 10 minutách pustit, protože... No, jo, určitě jo. No, speaking of Hallelujah, Kulajda. ty k tomu máš taky nějakou statistiku. Jenom doplnění, že vlastně, co mně přijde zvláštní, že nejpředělávanější zahraniční písní do Česka nebo do české tvorby je právě píseň Haleluja od Leonarda Cohena a doteďka existuje minimálně jako 16 verzí songu, ale věřím, že by se vylouplo ještě 100% víc, takže to mně přišlo zvláštní. A zase, co máme jako my jediný, no jestli se dá považovat ještě jako za naši, tak vlastně jediná asi nejznámější CZ skladba, která šla do světa a každá země má svoji verzi, je Škoda lásky od Jaromíra Vejvody. A ta byla velmi oblíbená, ale zhruba na začátku druhé světové války koupili práva k této písni Američani, takže teď už ani ty práva vlastně nemáme my. Každá země má svoji verzi a je to asi nejznámější česká písnička. A spousta zemí si ji vlastně jakoby pokládá za svůj národní poklad, tak to mně přijde, že jsme aspoň taky udělali nějakou stopu v těch coverech i pro svět. Tak guláš a trdelník, taky jsme to ukradli. Co my jsme tady neukradli, že? Co je vlastně, kdo by vlastně jsme? Jo, toho našeho není. Ta česká závist.
těch textařů bylo fakt strašně moc, kteří se tomu věnovali a kolikrát i full time. Ale to byli i překladatelé ze všech možných jazyků, takže ono, samozřejmě, když do té hudby fušujou, tak ten text tam nějak objeví a někdo si ho vezme, při těch písniček vycházelo strašně moc a spoustu bylo právě tady těch country a bluesových věcí a zajímavý je, že hodně se přebíralo i lidové písničky, americké lidové písničky, irský, britský lidové písničky, které nějakého autora asi mají, ale není to úplně známý, takže tam vlastně je to celkem volný k přebraní a to se úplně nabízí pro nějakou country písničku v táboráku nebo nějaký folkový věci. Aha, takže americké lidové písničky myslíš country. No, no. Takže já jsem právě přemýšlela, jak zní jejich Ale lidový to country jsme i zmiňovali. Country textařů a milion. písničkářů a kapel je strašně moc je u nás tady. No a když se teda podíváme na nějaký ty populární tváře české pop music, československé pop music. Pojď mi. Kdo byste řekli, že mezi ženami, mezi zpěvačkami má nejvíc tady těch převzatých, přespívaných písniček? Vondráčočková. Nebo Zagorová. Teda, Ta starší. Helča? Helča. Jo, to je na prvním místě. No. Yes. Ding, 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 ding. Top 5, pojď mi. Takže Zagorka. Hanička Zagorová, 150 písniček, Vondráčková asi 177. To jsem našel, samozřejmě. No, Ještě dvě jsou takový velký, velmi známý. Kubiška. A ta nebude v 5 asi. Kubišová, 36 našel jsem. Ok. To není moc, no. Jednu jsme viděli nedávno, naživo. Maruška Rotrová. Jo, ano, to jsem chtěla říct. Mezi muži klenot, akorát jsem chtěla zpívat. Ale nestihla jsem to, ty jsi mě předběhla. Dlučák, já to mám. Takže to je třetí, Ta je 5. 5. Takže, no, tak mladá Vondráčočková. No, jako jo, ale asi netolik. Takže ta není v 5. No a Lucie Bílá. Ku podivu netolik, nebo takhle, netolik. Není v top 5 70 písniček. Není. Ne, tolik. No, takže máme Helču, máme Haničku písničku a máme Marušku Rotrovou. Věra Teda. Špinarová? 57 není v top 5. Jedna je taková, že to je asi známější jméno, ale vůbec bych na ní nepřišel. A jedna je, myslím, že tak žánrově podobná jako ta Rotrová. Bych řekla Hegerová, ale to si myslím, že neměla covery. 39. Dobře, neměla covery. Tolik. Ty Ty brďaský. Kdo v té době ještě To bude určitě... Dáda Patrasová. Jo, to teď potom pustím její cover na Ozone. Dády. Ježiš, jo. To možná vyděláte. Já možná jsem to někde Strašný zaregistrovala. Takže já pak chci Kulajdu a pak chci tohle. Jo, Kulajda. Pamatujte si to. No, tak kdo? Nevím. Nic se to není. No, asi se necháme podat. Třetí je Iveta Simonová. By se to něco říká to jméno. Říká, Ale to netypla bych. kolik jich má, pro boha? 145. Eva Pilorová. A Pilarka. Jasný. A Makes potom Naďa Urbánková. Aha, Naďa. Jo, tak to Ok. by mě taky nenapadlo. Úplně zapomněl, no. To chlapi. Kája, tam se shodneme, Určitě. že bude určitě vepředu. Kája Suverénní má Super. skoro 300. Ten se na to postavil kariéru. Ten druhý je nějaký country zpěvák, to mě se říká to jméno. Eva ale- Bidaněk. Eva Bidaněk, toho tam ani nemám. Jak se jmenuje? Milan Chladil. Jo, Jo. jasný. Ne. Ten, jak on se jmenuje. Ježíš, ten Neckář. Ano. Vidíš? Neckář 51, ale není jako mezi top. What? Ten Matuška. Jo, Matuška 103, čtvrtý. Čtvrtý? takže máme 3. No. Ten, Karel Černoch? Jo, 59, ale není to Není, úplně jo. top 5, no. Nevím, Janek Ledecký. Ne, ten. No z Olympiku, jak se jmenuje ten? Janda, Petr Janda, ne? Toho tady mám. Dobře. No, třetího tady mám Pavel Bobek. A ježíš, no, to mě mohlo napadnout. A pátýho mám 83 Jiří Korn. A ježíš, Jirka. Co Nedvědí? Taky měli docela dost. Je to spálený Karel Černoch, Václav Teckář, František Nedvěd, Hlořek Kotlard. A. Zábavné, to mě pobilo. No, takže těch lidí se tam pohybovalo hrozně moc, ale samozřejmě, kteří byli velice aktivní v tomhle, že měli za sebou armádu textařů, nebo to bylo vlastně všechno propojený, že jo, všichni byli kámoši všech, někdo napsal písničku, napsal text, teďka to hodil na WhatsApp a někdo se to, někdo řekl, jak já to udělám.
a naspíval to. Co mě zarazilo je, že fakt některé ty texty nebo ty remakey vznikly třeba rok, 2 po vydání originálu, což je jako strašný To je chlap. rychle. No, mě překvapilo, že to je Překročilo. fakt jako rychlost, že to našli, zjistili, že to chtějí a vlastně to získali nějakou nahrávku, asi hádám. Ale jako fakt rok, 2 je docela fofrno. No, já jsem si tady vypsal pár kapel a interpretů, který se půjčovali velmi často. Zmiňovali jsme tady Abu, to je velice populární věc na předělávky. Ale i v zahraničí je Jo. často předělávaná ABBA. Konec konců vlastně díky tomu vznikl i filmový muzikál, že jo, Mamma Mia, to je dokonce dvoudílnej. No, hodně se půjčovali tady ty country a písničkové věci, nebo nějaký popovky, případně diskotékové věci. Barbara Streisandová, Bee Gees, Bob Dylan, Bonnie Tyler, dokonce i Elvis Presley, Frank Sinatra, Johnny Cash, Lionel Richie, John Lennon, Beatles, Rolling Stones, Tom Jones, Chuck Berry, Michael Jackson, Neil Diamond, Stevie Wonder, ale i zahraničí, co nejsou anglicky mluvící, a to třeba Drupy, hodně z Itálie, to kladl hlavně Míša David, a, nebo Edith Piaf z francouzštiny, a třeba i, co mě zaujalo, ze Sovětského svazu se taky brali věci a hodně tam figurovalo jméno Ali Pugačové, zpěvačka, která je do dneška populární v Rusku. Je to docela známé jméno, no. A já to neumím překložit, tu azbuku, ale hodně se to půjčovalo právě od ní. Ale další jako Polsko, Španělsko, Německo a to frčelo prostě všude. No. Když jsem mluvila právě o Abě a Mamma Mia, tak mě napadlo, že vlastně celý ten muzikálový film Rebelové je složený z písní, které jsou velmi dobře udělaný covery. A jsou nádherně udělaný, mám je strašně ráda, mám ten film strašně ráda, i když radši to už vypínám před tím koncem, moje srdíčko to nezvládá, ale vlastně to jsou snad fakt 100% všechny písničky předělané. Ano, A skvěle A předělané. není to odpad, je to předělávka, ale Výjimečně. vkusná, relativně dobře dobrá. udělaná. A vlastně jako taky bylo to jsem zjistila, nevím, v pubertě, takže to už jsem, ale taky mě to překvapilo, že vlastně tak dobrá hudba a vlastně, že to není naše a no, takže taky. Takže si puste tady toto, je moc pěkný. No, a ty máš? Ty Chceš tam máš taky taky nějaký případy? pikošky. Ty šel spíš druhým směrem, kdy ses tak jako ráda trýznila, když se tady podívám na ten seznam tvůj. Obdoba Empire State Mind od Jay-Zho a Alicia Keys v podání Rudy z Ostravy a Martiny Pártlové, to je Ostrava. Tam je úplně jakoby doteď mě ten cover velmi. Stejný jako reakce mám na Lucky Vondráčkové Vítr. Ať je jak vítr, to mě taky velmi... Když jste zmínili to, co se povedlo, tak já musím zmínit to, co se úplně jako nepovedlo a nebylo to potřeba asi vlastně ani jako upravovat. No a nesmíme zapomenout na Mástil Chandy. Protože Mástil jinak Chandy. nehrajou. Chandy, to je šílený. To prostě musí Já jsem být. tam našla i nějaký jako Teeny Queeny a je to píseň Míny, takže prostě proč? Ne, Master Chandy je jeden z mých největších what the fuck momentů. A Že... ty jsi tam měl nějaký ještě jako seznam, takže Já jsem ten to- určitě... Já si doteď zpamatovávám z toho, co jsi tam všechno napsal, takže... Já jsem to procházel relativně důsledně a našel jsem těch textů strašně moc. Je tam hrozně moc často, že láska v názvu té písničky je hodně a i to slovce, že písničky teda se jmenuje au. No vidíš. Jakože ten český jazyk není dostatečně dobrý na to, abys našel prostě nějaký slovo, kterým bys nahradil au. To už je jako au hodně, no ale... Můžeš mi říct, co je skladba Nevím, jak tu buchtu zbouchnout? Já, když jsem to tam viděla, já nemůžu a musím se na to zeptat. Jak to jsem tak jako prošel, tak oblíbený překladatelský oříšky, písnička originál Wake Me Up Before You Go a český remake má název Nevím, jak tu buchtu zbouchnout. Nevím, jak tu buchtu zbouchnout. No, Nebo... tak. No já jsem si právě teď vzpomněla na Žena točí globusem, což je předělávka. Ano. A je to předělávka. A tady babiš točí globusem. To je předělávka, prosím, písničky Rasputin, takže Rasputin, žena točí globusem, já nevím, jak to tam přesně. To nedává vůbec Ne, to jsem smysl. tak zaspívala, já jsem se snažila naladit na tu... Rozumím, ale počkej, to si pustíme. A proč tam dali ten globus? Já ne, to vůbec jako... S vírou se vkusem, žena točí globusem. No. Jo, to je krásné. A dál, jedem! No, samozřejmě I'm Still Standing a mám Still Chandy, to si myslím, že se shodnou asi všichni to slyšeli, protože jednak je to úplný nesmysl a jednak když už máš standing,
tak proč Proč třeba nedali standu, nedáš vole? jako standu? Přesně. To asi pan textař zapomněl si podívat na kalendář. Líbí se mě písnička, která angličtině originál je You're No Good a myslím, že Marie Rotorová to měla Cyan Blood. Youngblood? Youngblood. A nebo těžké pokondr Yesterday Man, Mámo, těsto dej ven. Ježíš, a tak těžký pokondr je taky Jo, vynikající. jako to by samozřejmě mělo padnout. Tradicie. Tradicie je super. A nebo Tři sestry, třeba tohle je zrovna jejich. Na kovárně to je nářez, jeden z jejich populárních hitů a originál je California Iber Alles. No, To jsou fakt jako fonetický, aby to sedělo do toho refrénu. Ale pak jsou takové věci, které fakt si z toho udělali úplný holubník a písničku Beautiful Rose, český remake je Dnes už málo kdo může být první. OK. Dobře. Kolika ten název té písničky byl fakt souvětí. Písnička originálně More Than I Like You a česky to je lepší vlakem jet, než s tebou žít. Počkej, ale tak to je nadpis, nebo jako název té To je písničky. název- no však to stačí. Jo? A tak to Jako, přece je lepší nemusí- vlak, než s tebou žít, co to sakra je. Že máš jako předělávky, které jsou vyloženě podle toho, aby to znělo, aby to sedlo foneticky do té muziky. A pak máš předělávku, která originální text zahodí úplně oknem a vezmeš to prostě úplně jí punkově. A... Myšlenka úplně Mě jinde. to nechce najít, nevím, jak to buchtu zbouchnout. Přítel ochutnává moji buchtu. Ježišmarja, nesmíš hledat To je- písničky na RedTubu, ty. To je v pečení, tyjo. Takhle to tady mají. No, tak tímhle bych se asi rozloučil tady těmahle předělávkama a krásnýma překladama. Já si myslím, že když se do toho ponoříte, tak najdete strašně moc zajímavých a vtipných textů a předělávek. A nevím, jestli bych vám měl proč to poslouchat, protože já jsem z toho pár pustil a úplně jsem nebyl hrdý na svůj národ, to je chvíli. Ale ty remakey tady byly a myslím si, že dneska už je to taková sranda a myslím si, že spoustu lidí do dneška netuší, že tady ty populární gotovky a Vondráčovky nebyly český. Je to prostě kus naší historie a myslím si, že už se nad tím asi nikdo moc nepozastavuje. A tady ty interpreti už tolik nevystupují nebo netvoří, takže tady ten fenomén už pomaličku vymírá. No, ale je to zajímavý a rozhodně je dobrý se pod tím třeba pídit a zjistit, že ten český národ, jak se říká, Golden Čechyše Hände. Zlaté české ručičky, co neukradneš, to nemáš. Takže tak, možná třeba někdy dáme díl o coverech jako takových, který známe my, nebo moderních coverech, v moderním smyslu slova. A my se uslyšíme za 14 dní, myslím, že s podobným veselým tématem. Díky za poslech, díky za komentáře. Díky, všechna práva vyhrazena na tento content, anebo radši ne. Radši ne. Mějte se hezky a za 2 týdny čau. Vesela si točte globusem, nashledanou. Čau. A ty se ptáš, co já?